Zdravím všechny fotbalové fanoušky a vítám vás u dnešního videa ze hry FIFA 19. Dámy a pánové, dneska nás čekají další dva zápasy Ligy mistrů. Podíváme se na souboj Paris Saint-Germain proti Manchesteru United a taky zápas Porta proti AS Římu. Souboj Paris Saint-Germain Manchester United, tam si myslím, že je víceméně rozhodnuto, i když, nebo myslím si, že Paris Saint-Germain si to pohlídá, první zápas vyhrálo 2-0 na půdě Manchesteru a myslím si, že doma už si to tenhle ten pařížský gigant pohlídá, ale uvidíme, nebo možná to dopadne jako včera Real Madrid. A souboj Porta a AS Řím, který jsem si vybral, že budu natáčet, tak tam aktuálně má zatím AS Řím vlastně jednogólový náskok. Vyhrál domácí zápas 2-1, ale Porto právě střelilo venku gól, takže by jim teoreticky stačilo tady dneska v dnešním zápase střelit jeden jediný gól k tomu, aby vlastně postupovalo. Jinak co se týká obou dvou dnešních soupeřů, obou dvou dnešních týmů, tak Porto je aktuálně v portugalské lize na druhém místě, má dvoubodovou ztrátu na první Benfiku, ještě bojuje stále o titul v portugalské lize, což se samozřejmě od nich očekává, je to tým, který by měl každoročně bojovat v portugalské lize o titul, takže ještě samozřejmě má nějakou naději k tomu, aby ten titul urval. Co se týká AS Dream, tak ten už si myslím, že na titul může úplně zapomenout, spíš bude rád, že si se vůbec probojuje do, nebo jestli si zajistí příčky, které mu vlastně zajistí Ligu mistrů. A zatím je aktuálně pátý, má 44 bodů. První Juventus má 72 bodů, takže si myslím, že opravdu AS Řím už nemůže tak nějak vůbec pomýšlet. A myslím si, že možná už nikdo nemůže v Itálii pomýšlet, kromě Juventusu, na titul. Tak, myslím, že bychom si mohli představit základní sestavu Porta, za které budu hrát. Bráně je připravený Iker Casillas, velká legenda brankářská. Potom v obraně máme Telese, Pepeho, Felipeho a Milita. Záloha potom Corona, Herrera, Torres, Brahimi a do útoku jsou připraveni Adrian a Marega. Ještě si ukážeme náhradníky, do brány je připravený Fabiano, do obrany Manafa a Pereira, do zálohy potom Hernani, Otavio, Pereira a do útoku Soares. Tak jo, já myslím, že se můžeme rovnou vrhnout na dnešní zápas, dámy a pánové, takže jdeme na to. Dámy a pánové, začíná souboj Porta proti AS Řím. Jak už jsem zmiňoval, Porto musí dohánět jednogolový náskok AS Řím, ale v případě, že by vyhrál 1-0, tak si Porto zajistí postup do čtvrtfinále. Jinak už máme teda dva čtvrtfinalisty. Jeden z nich je Tottenham a druhý Ajax Amsterdam, překvapivě trošku. Tak myslím si, že tenhle ten zápas nebo tohleto osmifinále je docela dost vyrovnané. Možná mírnějším favoritem je přece jenom AS Řím, ale Porto rozhodně má kvalitní kádr na to, aby mohl dneska porazit AS Řím na domácí půdě. Hned je bude úplně naprosto vyprodaný stadion. Tak, tady je základní sestava Porta. Zestavení 4-2-2. Nebo 4-4-2, pardon.
Tak a teďka jsem zvědavý na sestavu AS Řím. Dobrá, nepřipraven Osen, Kristent, Pellegrini. Tak koho tam ještě máme? De Rossi, Under, El Sharavi, Kolarov, Fazio, Manolas, Florenzi. A na hrot útoku je připravena jasná, nebo jasná jednička. Edin Džeko. Tak, každopádně zápas už nám začíná. Pepe může vymyslet přihrávkou nějakou akci pro svůj tým. Tak, Herrera, tady je Adrián. Nalevo má Torrese. Adrián, ale tam přihrávku zachytil De Rossi. A pozor, Edin Džeko teďka bude umíčet dřív, nebo ho možná ani nestíhne, tak nakonec to zvládl. A pozor, tady je El Sharavi. Jeho centr ale končí nad bránou. Tady s tímhletím neměl Iker Casillas žádnou práci. Tak fanoušci Porta už pozbuzují svůj tým. Samozřejmě Porto by určitě rádo postoupilo. Má k tomu docela dobře našlápnuto, jak říkám, stačil by jeden jediný gol Portu. Tomu, aby se dostal do čtvrtfinále a pozor, je to gol už v 7. minutě. Porto dává gol na 1-0 a teď momentálně postupuje. Myslím, že je to Torreira, který střílí gol. No a tohle to byla krásná sehraná akce. Podívejte se, krásná přihrávka další, no a Torreira střílel už skoro do odkryté brány. I když se brankář AS Římu natahoval, jak jen mohl, tak mu to stejně nebylo nic platné. No a Porto už v 7. minutě otvírá skóre dnešního zápasu. A jak říkám, momentálně postupuje právě tento portugalský tým. Výborně napadá Herrera. El Sharavi, ale je u míče Džeko. Já myslím, že AS Řím teďka bude se tlačit do útoku. Tam je faul a možná přijde i žlutá karta. Když mi nepřišlo, že by to bylo až zas takový velký zákrok. Takový faul. A nakonec to vypadá, že jenom slovní domluva. De Rossi, podívejte, se odtahuje svého spoluhráče. Jako faul to samozřejmě byl, ale nemyslím si, že by musel rozhodčí kvůli tomuhle vytahovat žlutou kartu. Střela, která byla zblokovaná. Bude z toho rohový kop. Podívejte se, Porto i přesto, že vede 1-0, tak se tlačí do útoku. Určitě by rádi využili hráči Porta toho, že střelili gól, aby odskočili případně svému soupeři. Teď se tam nabízela možnost, ale obrana AS Řím byla tentokrát pozorná. Marega výborně, tady je Korona, jeho centr ale výborně zblokoval Kolarov, no a bude z toho další rohový kop pro Porto. Tak ten nástup Porta je opravdu zatím výborný, Pepeho hlavička, která končí v síti a obrana AS Řím teďka vlastně opravdu hoří. Tam si nepohlídali tohle portugalského hráče. Tady nakonec ještě se usídlil tady Portu, vlastně bývalý hráč Real Madrid. Krásně vyskočil, no a Porto. Podívejte se, tam ani Kolarov, ani brankář Olsen nezastavili míč, no a po 14 minutách už je to 2-0. Pepeho hlavička končí v síti, no a Porto vede 2-0. Uvidíme, co s tím teďka udělá AS Řím. Výborně, teďka Torreira. Korona. Porto teď samozřejmě bude namlsané. Podívejte se, další možnost. Brahimi! Brahimi trefuje tyčku. Tak to je neuvěřitelný nástup Porta. Opravdu čekal jsem, že Porto vlítne na svého soupeře, ale takovým stylem to jsem teda netušil. Každopádně opravdu musíme zatím pochválit Porto za to, jak zvládá tenhle ten zápas. Ji samozřejmě nemůžeme přechvalovat, protože
A AS Římu by stačilo střelit jeden gól a tohleto osmifinál by bylo zase vyrovnané. Ale pozor, teď se nabízí dobrá možnost. Tady je znovu Korona. Korona už je v pokutovém území. Co vymyslí? Velká šance! Tak ty breaky Porta jsou velice nebezpečné. Podívejte se teďka. Další velká šance, jenom těsně. Minul hráč Porta břevno. Brankáře Olsena, no tak opravdu, jak říkám. 23. minuta nám běží a Porto střelilo dva góly a mělo ještě další asi tři velké šance, takže opravdu zatím Porto svého soupeře mačka. Herrera to teď zvládnul. Tahle ta přihrávka už ale nebyla tak dobrá, teďka krásná souhra Telese a Torreiry, myslím. Tady je centr do pokutového území, tam si to pohlídala obrana AS Řím. Výborně to teďka zvládnul Militao, je centr. Tady byl zajímavý, ještě Herrera. Nalevo byl připravený, myslím, že Brahimi, ale míči se nedostal. A Manola zrači odkopává pouze do autu. No opravdu Porto, jak říkám, vede 2-0, ale vůbec nepolevuje v tom útočení. Teďka krásná přihrávka! Tohle byla další výborná akce Porta. Tak, co AS Řím předvedá nám taky už něco? Cristante se o to snaží, podívejte se, nakonec se dostává bohužel za autovou čáru a tím končí akce. A AS Řím, teďka nepovedená přihrávka, z toho by mohl být zajímavá šance pro AS Řím. Tady toto vypadalo na offside, nakonec ne, pozor teďka. De Rossi jeho střela, Iker Casillas si připisuje první zákrok. De Rossiho nebezpečné, už tady toto bylo nebezpečné, tenhle ten centra. De Rossi, podívejte se, hned z první krásně zamířil. Ale Iker Casillas byl připravený na jeho střelu. Under a tady to vypadá na další rohový kop pro AS Řím. Tak znovu rozehrávka na krátko. Tohle to ale má Iker Casillas a Brahimi. Tak nakonec se daleko nedostal, to je El Shaarawy. El Shaarawy, nakonec podívejte se, jak si poradil. A pozor, Dzeko, a je to gól! Edin Dzeko tam zůstal úplně nehlídaný. No a podívejte se na to. A AS Řím tak nějak polovinu prvního poločasu absolutně prospal. A teďka podívejte se, jedna šance. Edin Dzeko opravdu velice produktivní, ten se snad poprvé dostal do nějaké větší šance a okamžitě je z toho gól. Borec, který má zkušenosti i s českým fotbalem, když hrál za Teplice, opravdu už prostřídal dost těch evropských týmů. Pozor, říká Ander, výborně zabojoval. Tak teď by se zase možná mohly ty psychické síly a to rozpoložení vrátit na hráčům AS Řím, teď ale pozor Herrera, ale bohužel pro Porto. Krásná přihrávka, tam byl Pepe včas, tady je Iker Casillas. Jeho rozehrávka, nakonec to dobře dopadlo pro Porto, ale tady toto nebyla vůbec povedená rozehrávka a El Shaarawy může postupovat. Tady toto vypadá na offside Edina Dzeka, ne to není Edin Dzeko, To je, kdo to je? No, nevím, popravdě. Tak, blíží se nám konec prvního poločasu. Tak na to, jak Porto nastoupilo na svého soupeře, tak je to nakonec 2-1 a tím pádem výsledek, který by nám zatím momentálně určoval to, že by se šlo do prodloužení. Tak El Shaarawy. Tam ho zastavil nedovoleným způsobem hráč Porta. Konkrétně Herrera a ještě z toho bude standardka.
Pro AS Řím, Pellegrini posílá míč pokutovému zemi, Brahimi, a ten špatně rozehrál a ještě by z toho něco mohlo vzniknout, Pellegrini. Ne, tam výborně Militao, Marega, Adrian, myslím si, že tady z toho ještě by, že by něco ještě z toho Porto vytěžilo, ne, Cristante. To zvládl a tím pádem první poločas skončí, dámy a pánové. No musím říct, že z pohledu Porta ten první poločas nakonec možná trošku nepovedený, protože drtilo svého soupeře po asi tak 30-35 minut prvního poločasu a potom 37. minutě vlastně Edin Džeko hned z první nějaké větší šance snížil a tím pádem, jak říkám, momentálně za tohle stavu by se šlo do prodloužení. Vidíte sami, že i statistiky hovoří, zatím pro Porto střely 6-2, střely na bránu 4-2, držení míče taktéž na straně Porta 53-47, rohové kopy 2-2, dělili jsme faul na každé straně, žlutou kartu ani červenou kartu naštěstí pro oba dva týmy rozhodčí ještě nevytáhnul. Tak, viděli jsme celkem 3 góly v prvním poločase, už v 7. minutě se trefil Torres, potom 14. minuta Pepe dal gól na 2-0 a 37. minuta Edin Džeko snížil a tím pádem je zatím výsledek 2-1 pro Porto. Já myslím, že se můžeme rovnou vrhnout na druhý poločas, který rozehraje Edin Džeko. No a uvidíme, kdo nakonec z tohle zápasu a z tohle osmifinále půjde jako vítěz. Tak Edin Džeko, ten bude samozřejmě se snažit udělat všechno pro to, aby to byl právě jeho AS Řím. Musím říct, že opravdu Edin Džeko, ten opravdu kde přišel, tak střílel gól, je to vyloženě sniper, zakončovatel. Cristante, tady je Ander. Výborně Militao tam naskakoval, nevím, jestli to byl El Shaarawy, to vypadalo. Tak tady se nabízí možnost a to byl faul podle mě, ano. A teďka už žlutá karta přijde. Federico Fazio vidí první žlutou kartu dnešního zápasu a myslím si, že zaslouženě, ale možná. Možná by z toho mohla být i červená, protože... No, asi nejspíš ne, myslím si, že žlutá. Žlutá naprosto zaslouženě, ale červená, no, to by bylo asi přísné. Tak. Korona. Jeho přihrávka, kterou ale zachytila obrana, myslím, že to byl De Rossi. Manolas. Trošku zavařil Olsenovi, ten to ale zvládnul a ještě výborně rozehrál na El Shaarawyho, De Rossi. Džeko. Pellegrini, tady je Cristante. Florenzi. Teďka drží balon. AS Řím, ale Porto výborně a tady je možnost. Sus, a to je velká škoda, Fazio teďka výborně zasáhl. To je velká škoda pro Porto. Ander nakonec ještě prošel. Postupuje na pravé straně, má dost prostoru, aby odcentroval. Výborně před Jackem a tady už je Torres. Brahimi. Nemá ale moc s kým. Musel počkat, až se mu trošku hráči. Pozorka, výborně, Brahimi napadal, málem se mu podařilo míč vypíchnout, Herrera. Rychlá přihrávka, ale Florenzi výborně, tady toto očekával. A to je Marega, nakonec se daleko nedostal, Manolas výborně. Tak ten druhý poločas zatím nemá takový spád, takovou kvalitu jako ten první. A pozor, teďka se nabízí docela dost zajímavá příležitost, ale výborně teďka Felipe. Tohle bylo důležité pro Porto, že dokázal zakročit. A Korona. Ten by mohl zkusit odcentrovat. Hlavička, kterou výborně zase odvrátila obrana AS Řím. Tak tady se rozbíhá El Shaarawy, má zase dost prostoru na levé straně. Centruje, tady by měl být Iker Casillas, tady míč vyboxoval De Rossi, El Shaarawy, výborně, a teďka už zase Marega, ale podívejte se, nemá moc velkou podporu, tady se mu nabízí Brahimi,
A tak tohle byla další škoda. Další škoda pro Porto, tam byl úplně volný. Myslím, že to byl Korona. Teďka výborně zasáhl Brahimi. Tak a přichází střídání. Odchází Pellegrini, přichází Zaniolo. Cristante. Tak Porto ještě nestřídalo zatím. A další možnost pro Porto. Tam myslím, že kdyby lépe přihrál, tak běží Korona úplně sám na golmana. Škoda, že Portu zatím nevycházejí ty přihrávky. Podívejte se, Ander pokračuje dál s míčem, i když tam byl možná trošku faulován. Tam to vypadalo zase na offside, ne, tak nakonec hra může pokračovat. Dzeko se teď dostal ke střele. Naštěstí pro Porto byla zblokovaná. Tak Justin Kluivert přichází do hry. Syn Patrika Kluiverta, odchází El Sharavi. Tak a odchází i Torres. Tak Pepe nakonec vyskočil a tam to zase zavánělo. Iker Casillas nemoc jistý zákrok. Pepe po druhé a Florenzi jeho střela, která končí ale vedle. Tak říkám, ten druhý poločas nemá takový spád, Porto se k ničemu moc nedostalo. Pozdeka Zaniolo výborně zastavil, Portu se teď tolik nedaří. Vypadá to, že by mohl AS Řím udeřit. Toto by měl mít v pohodě Iker Casillas. Tak to je Korona, tady výborně Kluivert, i když Marega je u míče. A nakonec se míči vrátil Korona. A možná, že Portu vyhovuje tenhle ten výsledek. Teďka máme Marega a pozor, tam je faul. A asi by to měla být penalta. Tak teď si nejsem jistý, jestli zastavil, no, ale myslím si, že za tohle by měla být určitě žlutá karta. Protože, podívejte se, na to bylo tak nějak na hraně. No těžko říct, jak to teďka rozhodčí vyřeší. Každopádně žlutá karta měla určitě přijít. Tak. A nakonec z toho bude jenom standardní situace, no. Tak odchází právě Jesus Korona, přichází Otavio do hry a tady je možnost standardky, Teles si ji bere na starost. Tak uvidíme, jak to zvládne. A jeho střela trefuje břevno. Tak to je škoda, krásně zahraný přímý kop od Telese. Tam podívejte se, prošel a nakonec trefil břevno. Tak to je škoda. To je škoda pro Porto. Mohl přijít v 82. minutě, možná rozhodující gól. Tak tohle by měl být míč pro Porto. To je nový muž na hřišti, Otavio, tu je Militao. Felipe přenesl hru na levou stranu, tady je Teles. Suárez. Ta nemoc. Nevím, tahle ta přihrávka mi přišla velice zvláštní. O, pozor, tak tohle to se vůbec nepovedlo. Teďka chybná rozehrávka a možná pro Brahimiho. A break Marega. Nachází úplně volného Otavia, ten má šanci. A dává gól na 3-1, Porto momentálně opět postupuje. Tak opravdu tohleto osmifinále, tenhle ten zápas zatím má slušný spád a slušnou zápletku, protože momentálně zase Porto je blíže k tomu, aby postoupilo. Celý druhý poločas bych řekl, že bylo aktivnější AS Řím. No podívejte se, velká chyba, tam se AS Řím nechal docela dost unést tím útočením a úplně zapomněl na zadní vrátka a Porto tohle to potrestalo. Víte se, Olsen se roztáhnul jak jenom mohl, ale stejně mu to nebylo nic platné.
No a Porto je blíž k tomu, aby postoupil do čtvrtfinále Ligy mistrů. Ale uvidíme ještě, co vymyslí parta kolem Edena Dzeka. De Rossi výborně teďka. A pozor, tady je možnost, tak nakonec míč je u Kolarova, Manolas. Tady je Teles. Pereira. Krásně našel Maregu. Tomu ale míč vypíchnul Fazio. Porto bude rozehrávat rohový kop. Tak poslední minutka dnešního zápasu. Pozor, ještě tady je Edin Dzeko. De Rossi ale míč odkopává pouze do autu. A tohle to už vypadá velice nadějně pro portugalský celek. Ale pozor, ještě De Rossi zachytil balón. Je konec, dámy a pánové, Porto poraží AS Řím 3-1 a postupuje do čtvrtfinále Ligy mistrů. AS Řím, musím říct, že ve druhém poločase jeho výkon šel nahoru, ale ani tomu nepomohlo. Tam potom přišla velká hrubka a break, které Porto potrestalo. No a může slavit postup do čtvrtfinále. Uvidíme samozřejmě, jak to dopadne večer. Jak už jsem říkal, zápas Porta AS Řím a samozřejmě i v ten samý čas souboj gigantů Paris Saint-Germain Manchester United. To je program dnešní Ligy mistrů. Ale musím říct, že ten první poločas naopak zase patřil Portu. Druhý poločas bych řekl, že byl lepší AS Řím. No ale vidíte sami, nakonec AS Řím přece jenom končí v Lize mistrů. Tak, ještě si ukážeme statistiky. Střely 8-5, střely na branu 5-4. Podívejte se, nakonec docela dost vyrovnané. Držení míče 50-50. Rohové kopy 3-3. Fauly, podívejte se, 3-1. Viděli jsme i žlutou kartu, kterou dostal Fazio v 50. minutě. Tak a ještě si ukážeme události zápasu. 7. minuta, Torres dal gol na 1-0. Ve 14. minutě už to bylo 2-0, když dával gol Pepe. Vypadalo to sportem velice nadějně, jenomže 37. minuta. A Edin Dzeko snížil na 2-1. Asi se začínalo úplně od znova, úplně od nuly. Fazio potom v 50. minutě viděl žlutou kartu za jasný faul. Tam, jak jsem říkal, možná mohla přijít i červená, ale to aby byla asi hodně přísná. Potom jsme viděli střídání, no a v 87. minutě Otavio, čerstvý hráč, tedy podívejte se, přišel v 81. minutě a v 87. rozhodl o tom, že Porto postupuje dál. Tak ještě si ukážeme hodnocení hráčů. Tak Teles dostal 8,8. Nejvyšší známka hráč zápasu, 8,2 dostal Adrian, osmičku Otavio a 8,5 dostal i Pepe, takže ten opravdu dneska byl výborný, co se týká obrany a ještě k tomu přidal gól. Ještě potom Marega má osmičku a Torres má ještě 8,4. Tak u AS Řím tady má nejvyšší známku El Sharavi 8,3, Edin Dzeko má 7,5. No a pak už je to spíše slabší. Ještě De Rossi dostal 7,3. Tak jo, dámy a pánové, já myslím, že by to mohlo být všechno z Ligy mistrů z dnešního videa. Zítra už nás čeká Evropská liga a souboj Slavie na půdě Sevilly. Takže to bude velice zajímavé. Každopádně já vám děkuju za shlédnutí, za případné lajky a komentáře či odběr. Mějte se fajn a uvidíme se zítra u Evropské ligy. Zatím. Čau.